Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa pro web kouzla, triky a návody. Ukážu vám dneska kouzlo, které se nazývá překvapivé odhalení. Je to velice pěkné kouzlo a efektní. Tak a myslím si, že teda můžeme začít. Jak jste mohli vidět, promíchal jsem balíček karet. Ještě můžu takto promíchat. Už jedno. Můžeme i sejmout. Tak, no a nyní necháme diváka, aby nám rozdělil balíček na 4 zhruba stejně velké části. Takže 1, 2, 3, 4. Jo? Tak. Nyní vezmeme první hromádku a dáme 3 karty do spod. A další 3 karty na vršek dalších těch 3 balíčků. A nyní znovu 1, 2, 3 do spodku a 1, 2, 3 na vrch. To samé další 1, 2, 3 do spod a 1, 2, 3 na vrch. A 1, 2, 3 do spod a 1, 2, 3 na vrch. Tak. No a když ty karty takhle máme, tak viděl se, že byly ty karty několikrát přemíchané, různě přeházené. No a i potom všem se nám zase řadí první ESO, druhé ESO, třetí ESO a čtvrté ESO. Tak, tutoriál udělám za 5 lajků na videu a máte se na co těšit. Čau.